I'm a Scatman! No. Pomalu. No, pomalu. Scatman, skibidi-biding gong. Ja, ja, doom, dan net Young da dum dum. skibidi-biding gong da dub dub. Dum gum gum boom gum. Skibidi-biding gong da dub Gum dub. gum boom gum. Young da dub dub. Skibidi-biding gong da dub dub. I'm a You're my. Mau, sleeping. Řekni nám něco, přidej se k nám, udělej třeba brum brum do toho, brum brum do toho, dum dum do toho, brum brum do toho. I'm a Scatman! Dum bum bum baram bum. Skibidi-biding gong da dub dub. Young da dub dub. Skibidi-biding gong da dub dub. Boom boom baram bum. Bum bum bum. Young da dub dub. Young da dub dub. I'm Scatman. You are Scatman. You are Scatman. I'm not Scatman. I'm not Scatman because you are Scatman. You are Scatman. I'm not Scatman. Uhodíš, když si useru. Ty uhodíš. A když se poseru, tak vyhořím. Nemůžu prdět, lebo když si prdl, tak se poseru. Tak za poser, že to spraví, ne? Uvedem. A ja som v živote neskúšal, tak víš, že prd do zapalovača. Prd do zapalovača. Dá si vodku. Že vraj to svadí, že horí. V pohodě, otevři oči, buď v pohodě. Co je? Tomáš. V pohode, relaxuj. Tomáš. Haló. Normálne, ukazujem. jako doma, jako v kúpelu. Ukazujem. Jako v kúpelu. Koľko ukazujem? Koľko ukazujem? Keby ti rozumel. Ty nejsi Maďar, on je Maďar, však ty nerozumíš. No. Čo? Povedal si, hej? Čo? Ne, jsi se probudil. Ty? Dá si vodku? Nie. Ale vím, čo si dáme, však. Pivo dáme, ne? Všetci. Proč ne? Proč nedáme pivo? To je, ani nemá ani 4%. Já ti chceš vodku. Však to je dobře. Vieš, čo by som ja dal za to, aby som bol v piči. Fuj. No veď, že fuj. Není dobrý, víš? Dávaj do pivo! Počúvaj, kurva, to víno je posledný den práci. Kde? U mojho spolupracovníka. No, Tomáš. No, tu si mňa. Dá si vodku? Nie. A prečo? A prečo si nedáš vodku? Neprskaj s tým pohľadom. A prečo nechceš vodku? Piči. Hej? Hej. A Sprite alebo kolu? Sprite alebo kolu? No juice? No energy drink. Kolu? Nechcem. Ani kolu? Ani chuj. Nejsi smedný. Nejsi hladný? No. Je smedný. Daj si něco k jídlu. Najez se, dojez tohle. Tohle dojez, to ti udělá dobře, po hulení je to dobrý. To ti pomůže od hulení. Ne, vážne, hej. Keď hulíš, tak je dobrý se najíst. Aj keď piješ. Musíš jesť. Lebo to jídlo tě dostane z toho skurveného vztahu do normálního. Věř mi, já hulím 15 let, věř mi tohle. Musíš jesť. Proto si všimni, že já furt jim, aj keď piju, aj keď hulím furt jim. Nie. Dojez to, fakt věř mi, nepozvrací se z toho, to je cesta, daj si to. Keď nebudeš jesť, tak budeš... Pozvrací se, bude ti zle, nepůjdeš domů 2 dny. Keď sa naješ, tak budeš v pohode. Uvidíš to. Najez se, tohle to, když sníš, tak dostaneš se do pohody. To je pravda. Věř mi. Tomíku, já hulím 15 let, věř mi. Tomáš, počúvaj ma. Na mňa počúvaj, hej, tvoj spolupracovník, Tomáš. Keď si nahulený, je dobre jesť, hej? Keď sa naješ, No. vytriezvíš. Dojez to. Prosím tě, Tomíku, udělej to pro mě. Vytriezvíš. Na. Tak dávaj, hej. Pro mě. Dávaj. Ja jem, som triezvý, hej? Dávaj aj ty, hej? Jes. Kousneš si, hej? Daj. No, daj. Urobím ti nové, hej? Dám ti chleba za sejrem a za šunkou. Šunkou. Hamburger. Dám ti šunku, šunka je masná, ta je dobrá. Hamburger, urobím ti. Jebe. Šunku ti udělám.
Ty si budeš trpaslíkov s tým kokotom vedľa. Tým cigánom. No už se mi neozval. To už sa ti neozval. Mohlo byť domácu, Nevím, já se ho ještě zeptám. Domácu. Můžeme ještě naběhnout. Hej?